Metan jako zdroj energie je složkou směsného plynu vzniklého biologicky. Ten se nazývá bioplyn a zařízení, kde se bioplyn vyrábí, jsou bioplynové stanice. Bioplyn je produkován směsnou vzájemně provázanou bakteriální kulturou, tvořenou několika skupinami bakterií, z nichž každá skupina má svou specifickou funkci. Mezi základní skupiny bakterií anaerobní fermentace patří bakterie hydrolytické, schopné produkovat do prostředí mimo svoji buňku exoenzymy, jež hydrolyzují organickou hmotu na částice, které už bakterie dokáže dostat do své buňky. Další důležitou skupinou jsou fermentační acidogenní bakterie, které pokračují v rozkladu za tvorby menších a jednodušších molekul. Dále je tu skupina acetogenních bakterií, které tvoří kyselinu octovou a připravují živení pro bakterie tvořící metan, metanogeny. Metanogeny jsou zakončující a klíčovou skupinou bakterií, které se živí jen velmi omezeným počtem látek, ale bez nich se výroba bioplynu neobejde, protože jediné dokáží tvořit metan. Dělí se na acetotrofní metanogeny a hydrogenotrofní metanogeny. Mezi skupinami bakterií směsné anaerobní kultury se nacházejí také bakterie nazývané sulfát redukující. Tyto bakterie využívají syrné sloučeniny, nacházející se v různém množství ve výchozím materiálu a pomocí molekulárního vodíku je redukují na sulfan. Jaký je vlastní průběh a provázanost činnosti všech bakterií, které se účastní tvorby bioplynu? Na začátku nastupuje první skupina bakterií nazvaných hydrolytické. Tyto bakterie rozbíjejí vstupní organickou hmotu na menší části. Jsou to silné, činorodé a odolné bakterie a svou činností připravují živení pro sebe i další skupiny bakterií. Při rozbíjení substrátu zároveň odstraňují balast, nerozložitelné látky, které skončí ve výstupu z fermentoru, digestátu. Čím menší jsou částice původní organické hmoty, tím je vyšší výtěžnost bioplynu. Proto se bakterie snaží rozložit komplexní organické látky, složené z velkých molekul na co nejmenší kousky. Malé částice, menší a jednodušší molekuly jsou již rozpustné ve vodě a smícháním s vodou se vytvoří fermentační směs, která je živením pro další bakterie. V dalším stupni ty samé hydrolytické bakterie spolupracují s dalšími acidogenními bakteriemi a spolu přeměňují rozpuštěné molekuly organických látek ve fermentaci na ještě jednodušší meziprodukty. Jako jsou alkoholy, nízkomolekulární organické kyseliny, vyšší mastné kyseliny a kyselina octová. Přitom se také tvoří plyny, ale zatím jen vodík a oxid uhličitý. Teď teprve mohou začít pracovat další bakterie zvané acetogenní, které si berou alkoholy a organické kyseliny a vyšší mastné kyseliny a umí je přeměňovat v acetogenezi na kyselinu octovou. Také přitom tvoří plyny, molekulární vodík a oxid uhličitý, které přidají k již dříve vzniklým. A v této fázi přicházejí na scénu nejdůležitější bakterie celé kultury. Ty, které produkují metan, který je žádaným cílem celého procesu. Metanogenní bakterie jsou rozděleny do dvou rozdílných skupin podle svých schopností. V reálném fermentoru se takto z organické hmoty tvoří většina metanu v bioplynu.
Druhá skupina jsou hydrogenotrofní metanogeny, které využívají k tvorbě metanu vodík a oxid uhličitý. Tímto způsobem se produkuje další metan v bioplynu, který je tím výhřevnější, čím vyšší procento metanu obsahuje. Toto jsou základní činnosti jednotlivých bakteriálních skupin. Každá skupina bakterií podle svých vlastností je schopna provádět jen určitou omezenou část celého procesu přeměny organické hmoty na bioplyn. Pro dobrý průběh a dokončení celého procesu jsou potřeba všechny bakterie, ale je nutné udržet rovnováhu mezi intenzitou jejich činností, protože některé jsou rychlejší a ty je třeba trochu tlumit, některé jsou pomalejší a náchylnější na změny podmínek a těm je třeba pomáhat. Rychlé jsou zejména acidogenní bakterie. Pokud jim dáme příliš mnoho substrátu, produkují rychle nadbytečné množství vodíku, který se hromadí, protože ho další skupiny nestačí spotřebovat. V prostředí s přebytkem vodíku se přestává tvořit kyselina octová, ale za to vzniká velké množství vyšších kyselin. Jsou zastaveny v činnosti acetogenní bakterie. Zejména acetogeny jsou pomalé a citlivé bakterie, které jakékoliv hromadění vodíku zablokuje a způsobí zastavení tvorby kyseliny octové, kterou zase potřebují k životu acetotrofní metanogeny. Pomalé a citlivé jsou také metanogeny, vlastně nejdůležitější skupina procesu, které neumějí vyrábět metan z ničeho jiného než z kyseliny octové, vodíku a oxidu uhličitého a nemají rádi kyselé prostředí. Pokud nemají živení, přestává se tvořit metan. Produkcí vyšších kyselin se ovšem prostředí okyseluje a to vadí metanogenům tak, že dokonce mohou zastavit svoji činnost a tím produkci bioplynu s metanem. Proto je třeba v provozu pečlivě hlídat vstupní množství dávkovaného materiálu, aby nedošlo k přetížení fermentoru, nadměrné tvorbě kyselin a zpomalení nebo zastavení výroby bioplynu. Pokud k tomu ale dojde, je nutné okamžitě zastavit další přísun substrátu a počkat, až se nadměrně vyprodukované kyseliny spotřebují a bakteriální systém zase najde svoji rovnováhu. Při velice vážných případech ochromení funkce kultury je dokonce nutné bakteriální kulturu vyměnit nebo alespoň přidat část komplexní nepoškozené kultury z jiného fermentoru. V případech přítomnosti sirných sloučenin v substrátu nelze zabránit činnosti sulfát redukujících bakterií, protože jsou docela rychlé a odolné a jsou schopny zvítězit v soutěži o organické látky. Vybírají si sirné sloučeniny a za současné spotřeby vodíku tvoří sulfidy a sulfan. Sulfan je zapáchající a agresivní složka bioplynu, proto je dobré pokud možno se vyhýbat materiálům obsahujícím síru. A právě tímto způsobem vzniká bioplyn.